Je, počkej, já tam mám video. Ty vole, video. Máš to, vole. Hej, mám vidět do háje. Borec, vole, ježiš. Chlapci z energetiky se musí podívat, je zdroji výroby. Nech to, nebude to jinak kvalitní video. Píča to zvalí docela rychle. Je na takový malý Představ si tam je přivázaný píču na konci té vrtule, vole. Ty pičo by s tebou málo, to by ti každý zhodilo, to se točí pomalu. Elektrikáři se byli podívat na exkurzi na výrobu. Ale ten zvuk, ty vole. Výroba energie probíhá, že se točí vrtulka. Větrníček, plyn. Fajka pod vrtulkou. Na to jenom podpořuje. Přímo vzkaz do energetiky. Obchodáci chodí dívat se na výrobu. Exkurze.